show. Jo. Za prvé. Co to je pozdrav? Ale ne, to není za prvé. Za prvé. Je to trochu trapný. Sedíme na nějakém tom kamenu. A chtěli jsme vám říct, že bychom chtěli začít natáčet na YouTube ty trapný videa. S tím myslí vlogy. Je trochu šílená řada. Nějaký pranky. Nějaký challenge, ty vole. Pranky, ty vole. Nějaký ty challenge. Když ty puzzleka jsme už sežrali, to nevadí. Pokumerový. Nějaký ty vlogy. A mám mokrou prdel. Nějaký ty random vlogy. A nějaký ty horší hovadiny. Takže tak. A tohle je náš první něco. Takže to musíme oslavit. Bude to ale trochu krátký, protože už mám vybitou baterku a taky omlouvám se za kvalitu. Ale za vízo mám dostat nový foťák, takže to už zalepším. Jej, a mám dostat nový mobil. Konečně. Super, můžeme začít na ten můj rozkládací fakt nebyl. Jinak jo, aby jsme se vám představili. Mně můžete říkat ped jako pedovír a tobě? Troll. Troll. Ty vole, tady to můžete vidět, ukáži plachovku. To je naše reklama, vidíte? Tady. Troll a ped. To bylo, co to tam bylo? Prostředníček? Fakt. Ne. Takže děkujeme za shlédnutí a doufám parovat. I Big Shock bude rád. Jo, přesně. Kdyby jsme někdy dělali nějakou soutěž. A měla jsem co poprdeli, takže jdeme. Jo, takže čau. A díky za shlédnutí. Čus. My jsme vám ještě chtěli říct, že jsme v sobotu byli na Moralesu. Houby. Na UNICEFu. To bylo prostě někde tady poblíž, byl hudbou pro UNICEF koncert. A tam byl takový super dvořilej borec. Ferda. Takže a pro něho prosím like. Takže vám teď, já jsem to trochu točila, takže vám pustím ještě nějakou nahrávku a tím se ještě chceme teda ještě jednou rozloučit. Jo a ještě něco, mluváme se za tohle, protože to troll rozbil, zase to potrolil. A ona je volná, pište si kluci. Tady to nemohlo, dubový je volný. Vidíte? Tak jo, tak čau. Jednoduché ucítíš klíče, že jedna je duchem. Ničeho nelituj, život co máš je tvůj, žij i rád co je. Se dozví, láskou nepřímý, cítíš, jak se napoje, jak se napoje. Děkujeme vám velice. Nacek. Aha, co to znamená? Jo, takhle. Tak, ne. Stačí už. Tak se sedni si. Ne, nechceš? Jo. Je to lepší, jako když se zase. No nebo si lední holky budou mít radost moc, no. Nyní vám, dámy a pánové, zahrajeme další písničku. Ta písnička...